Dneska lidi budu muset přežívat v pustém světě, ale ne takhle nějakým pustým světě, protože ten svět bude totiž jenom jedno velké město. Vítejte lidi u dalšího videjka, dneska tady máme videjko ze hry Abandoned City Survival a v této hře máme jedno velké město, který musíme neustále vybírat od věcí a doufat v to, že potom z toho něco vykraftíme. Tato hra mi mega připomíná hru, kde jsme ztroskotali s letadlem a vlastně museli jsme se tam taky nějak přežívat. Myslím, že před pár měsíci jsme to natáčeli. Já jsem zvědavý, jak to vlastně rádi bude fungovat, jakoby jestli pak, když tady seberu třeba nějaký věci, znamená třeba na tohoto potřebu nějaký jako tooly, nebo ne, vlastně není potřeba, mám tady právě tohoto týpečka, který k tomu vždycky přijde, sebere nějaký věci, nahoře máme krásně statistiky, kolik toho máme, a my jsme získali teda dvě nějaký cihly, a on ty cihly teda v tuto chvíli teda odnese tady do našeho nějakého skladu, teda pokud to dobře chápu, a potom si z toho teda budeme moci asi nejspíš něco vycraftit, takže to vypadá prostě jako taková pohodářská survivalovka. Ale build the bedroom, tuto chvíli máme teda úkol, že máme teda postavit prej nějakou naší jakoby postel, takže není žádný problém, dal jsem mu teda za úkol, aby postavil postel a uvidíme, jak to bude vypadat. Jakýž trošku bude teda divný, že to teda stavíme jenom ze dvou kostek cihel, ale ok, jo, nebudu nic namítat. Pokud se vám bude videjko líbit, hoďte samozřejmě lidi like jako vždycky a jak už si můžete všimnout, momentální chvíli teda máme to, že jsme si teda prej postavili dvě tady ty krásné postele, počkej, vy nemůžete vidět, tyhle ty dvě krásné postele a jenom ze dvou cihel. Kámo, to je to nejlepší, co může být. A zároveň teda k nám přišla nějaká další ženská, která tady právě chce přežívat, takže je to mega super. Už tu chvíli teda můžeme teda dělat jakoby dvě různé věci najednou, což je mega super, takže díky bohu za to. No a jdeme se to vlastně vrhnout, takže jo, jdeme na to. Takže hele, co teda jste tady všechno teda našli? Tady vím, že jsou teda nějaký věci, jasně, tady máme teda taky nějaký další věci, ale koukám, že by teda můžou sbírat jenom dvě dané věci najednou, asi nejspíš. Žádný problém, prostě oni si to hezky za chviličku seberou, teda já v to doufám, jenom doufám, že tam takhle nenechají, že jo? To by bylo docela dost waste, ne? Jo, dobrý, už pro to hezky běžej, už si má ty bál, že fakt to neseberou. Dobrý, takže co jim dáme teda potom dále za úkol, to teda vůbec nevím. Tady dokonce máme i něco toxického, ty krása, to je fakt velký město, to je mega hustý, se mi mega líbí, jak je to velký. Já ani nevím, kde je teďko to naše místo, kámo, já nevím, kde to je, a tady jsme. Jasně, prej si vám teďko vycraftit teda workbench, jakož právě, že už konečně máme teda jakoby 6 těch cihel, máme jich 8 teďko, tak můžeme si právě vycraftit workbench, takže já jsem docela zvědavý, jakoby, co mi to odemkne, no, necháme se překvapit, že jo. A samozřejmě mohli by být teda daleko rychlejší, ne, že ne, jako jo, vůbec bych si nestěžoval, kdyby byli všichni jako hrozně rychlejší, ale no, doufám, že to třeba budeme moci třeba jako nějak dobrou se jako nějaký vyupgradeovat ty naše týpky, no doufám. Takže ale já dáme jim samozřejmě nějaký další úkol, co byste teda měli najít. Máme tady teda nějaký věcičky, co byste mohli sebrat a tady tohoto teda už nemůžu potom, jo, asi, nebo já nevím. Jo, koukám, že dokonce potřebujeme dokonce i nějakou lopatu, no to bude ještě docela taky vtipný. A jinak v okolí koukám, asi už tady nic není, no, zajímavý. Když jsme tak či tak, já mám quest, že máme vycraftit teda nějakou lopatu, takže není žádný problém, vycraftíme lopatu a měli bychom vlastně na to mít teďko už dostatek, jo, takže mě už jenom stačí na to kliknout a oni to jdou teda craftit. Bylo by možná fajn, kdybychom teda opravdu jim to upgradeli, že by teda mohli nosit daleko více věcí najednou, anebo kdyby se tady k nám někdo třeba i přidal, to by možná bylo lepší, no. Ale teď už máme teda konečně lopatu, takže pojďme teda vykopat konečně nějaký další věci. Jsem mega zvědavý, co tady tentokrát jako najdeme. A koukám, že když potom půjdeme tudy, tak tady když to zničíme, tak si odemkneme asi tu nějakou další lokaci. To bude velmi zajímavý. Tak co tu máme tentokrát? New resource. Mikročipy jsme si odemkli. OK, craft the microchip storage. Já mám teďko za úkol vycraftit teda storage na mikročipy. OK, a to je kde, kámo? To je tady. 6 těch cihel na to potřebujeme. No, to bude chvilku trvat, protože přece jenom to tam teďko tahají, takže no, zase musím chvilku počkat, že? Ale už to můžeme postavit, takže já doufám, že mi tam teda rovnou k tomu zajdou, nebo ne. Oni jdou pro ty mikročipy. Dělá si ze mě legraci, anebo každý vezme jenom jednu cihlu. Kámo, jestli každý vezme jenom jednu cihlu, tak budu mega naštvaný. Hele, jedna? No, já se z toho zblázním. To si se věděláš tak věci, že fakt přímo jenom pro tu jednu cihlu tam prostě si doběhli. Jako, to nemohl vzít jenom jeden. No, co se dá dělat, tak jako aspoň ty cihly teda teď nějak jako pozbíraj a vezmou si je a jo, rovnou tu teda půjdou kraftit. Díky bohu za to. Hele, oni mají tady zkratku, konečně aspoň, že tak. Tak super, už to tady kraftí. Rovnou jsem jim dal úkol, aby šli rovnou teda dolů. Potom jakoby sad doufám, že teda se sbírat právě nějaký ty věci. Ale počkej, to jsem třeba jako nečekal, že se automaticky udělá samo. Ale máme tady docela dost těch mikročipů.
a zároveň teda zase i dost právě těch cihel, takže aspoň to teda pozbírají a vážně jenom jeden mikročip. Jak si legraci, kámo? Jenom jeden mikročip se máme jde na záda, to si děláš fakt legraci, ne? No, dobře, máme teda konečně vykraftit backpack. Takže ten se prej dělá z dvou mikročipů, jsem nevěděl, že budeme mít elektrický backpack, to fakt jako jsem nevěděl. A když si ho prej vykraftíme, tak konečně budeme moci nosit více věcí najednou. Jako dává to logiku, jo, protože samozřejmě, pokud chcete tahat nějaký velký věci, tak samozřejmě toho unesete málo. Ale když budete mít právě baťoch, tak to když tak můžete naházet do baťohu, můžete toho tahat prostě daleko víc, jo. Takže žádný problém, jenom teďko potřebuji, aby teda oni naskromáždili teda ještě nějaký cihly a mrknem se teda na to. Já by the way udělám teda to, že tohoto otevřu a rovnou teda tohoto teďko nemůžu udělat, ale počkej, prosím tě, otevři to. Ne, to udělají možná až potom, co to tady kompletně teda všechno seberou, ale aspoň mají potom už jako daný úkol do budoucna. No tak prdla jsi do budoucna, bude to udělat už teďko v tu chvíli, no to jsou fakt jako dementi, no. Proč musím mít, máte jako dementy ve hře, jo? Já chci hrát s normálníma lidma, ne? Konečně máme teda dostatek cihel, takže já jdu rovnou vycraftit teda nějaký ten backpack, teda až oni se teda se vrátí zpátky. Vše můj, toto nemůže prostě jeden dělat, no má to tady tahat a druhý by to prostě vycraftil. Ne, evidentně asi ne. To je fakt otrava. Skvělý, máme hrát konečně ty baťohy, takže já jsem teď mega zvědavej, kolik teda těch věcí budou moci narvat do toho baťohu, protože jestli předtím měli teda možnost mít jenom dvě věci na tom, na těch zádech a jenom jeden mikročip tahat, tak teďko na 100% vidím tak, že to bude, že můžou sebrat dva mikročipy a to je všechno. No i když, jo, prostě je možný, že teďko toho nevzali víc, protože tam toho víc nebylo, ale já si myslím, že to asi takhle jako reálně bude, jako no co si bude. Upgrade bedroom, počkej, máme teďko upgradeovat prej naše postele, OK, to je za 8 těch cihel, no není žádný problém. Já teda jenom potřebuju samozřejmě sebrat nějaký ty cihly, což uděláme tím stylem, že tady dáme pryč tu velkou skládku. Snad to teda jako reálně vyjde, jako jo, prostě jestli tam bude dostatek cihel, já bych si myslím, že jako na 100% bude. Schválně, OK, těch cihel tam je mega hodně, tak kolik těch cihel teďko seberete? No hlavně by sebrali zase si mikročipy. Ty teď nepotřebujem, chápete? Nebo já nevím, k čemu jsou teďko, no, já ty mikročipy teď nepotřebuju. Prostě museli sebrat, že jo, museli, no. Vypadá, že toho teda vzali docela dost, protože oni sebrali kompletně všechno, co tam teda bylo, tyjo, a bylo to celkem docela rychlý, takže paráda. Takže pojďme teda postavit teda větší tyhle ty spací ložiska, no ložnice, rozumíme se. Skválně, oni tam musí teda prýčku v tuto chvíli teda natahat 8, jo, vezmu 4 najednou, ale tak to je dobrý. Je taky možný, že možná toho vezmu dokonce příště i víc, ale víc toho teďko není potřeba, takže těžko říct, jo. No a jelikož se nám samozřejmě upgradeuje ložnice, tak to znamená to, že tady samozřejmě budeme mít daleko více přežití. Všich, takže očekávám, že teď budeme mít teda jakoby 3 postele. Ale samozřejmě lepší by bylo, kdybychom měli 4 postele, aby to bylo teda daleko všechno rychlejší, protože jako teď je to na tom začátku fakt mega pomalý. Jo, fakt, že 4 postele? Hele, ale přišel jenom jeden. Kde je ten další? Čtvrtýho tady nikde nevidím. Co to je tohleto? Potřebujeme ještě čtvrtého. Halo, přijde někdo? Asi ne, no. Takže jdeme to tady toho vyčistit krásně a jo, vidím to, že asi budeme muset koupit něco, jak se dostat do těch aut. Teď vím, že proč nemůžete procházet tady tury, to je taky trošku divný, no. Ale tak hlavní je, že už máme konečně 3 týpky, takže konečně by to sbírání těch věcí mělo být daleko rychlejší. Tyjo, to je prostě nejvíc pomalá věc tohle. Nicméně, my potřebujeme teď vycraftit crowbar, což je teda věc na otvírání právě nějakých těch aut tady v té hře. Takže není žádný problém, jenom potřebuji, abyste sebrali kompletně všechny tyhle ty věci a potom se na to můžeme mrknout. Že oni furt neustále berou jenom ty mikročipy. Nic víc, bože, já chápu, jako, že to je cená věc a měla by se vzít jako první, ale kámo. No, máme teda docela dost těch cihel. 26, 30, ty krásy. Máme to skoro úplně kompletně plný, takže jako za mě fakt jako super. Takže pojďme vycraftit teda ten crowbar. Já jsem fakt mega zvědavý, jak dlouho jim to bude trvat. A hlavně, co z toho auta vlastně mi vlastně získáme, to by mě mega zajímalo. Ty krásu to kraftění je mega rychlý, to celkem čumím. Hele, dobrý, máme teda crowbar a můžeme vycraftit i dokonce něco jiného. Food storage. A já to možná vycraftím rovnou, protože ty krásu jako, ať to máme vyřešený. Skvělý, máme teda storage právě takhle na jídlo, takže super, když bychom náhodou teda nějaký jídlo třeba našli tady v tom autě, což si myslím, že asi teďko na 100% najdem, tak aspoň to jídlo teďko v tu chvíli máme rovnou kam dát, že jo. Takže rovnou za to mrknem, rovnou, hele, pojďte otevřít rovnou i nějaký i ty další auta, rovnou se vám to teda takhle hezky zaukolí.
úkol. Kámo, se fakt zvědavej, co z toho auto fakt jako najde. Jestli tam budou třeba i nějaký zbraně, to si myslím, že asi nebude. Nebo možná benzín. Craft the medical center and you will be able to upgrade your humans for food. OK. Tak to by bylo celkem docela hodně hustý. Craft a medical center. Medical center je teda tady. To je za 12 cihel. Jasně, ale já potřebuji ty cihly nejdřív někde sebrat. To bude ještě zajímavý, protože já třeba nevím, kde ty cihly. Jasně, počkej, i z těch aut můžeme sebrat cihly, tak je to dobrý. A jak tak koukám, tak teda jako docela jako dost věcí jsme našli teďko v tu chvíli, teda právě jako by v těch autech, takže to je mega super. Moje ty auta úplně podle mě totálně teďko rozeberou, tyjo, na padrť. Ale pojďme teda udělat ten medical center, máme teda tady teďko za úkol, takže doufám, že to za chvilku udělají. Já si myslím, že oni to udělají až teda jako potom, co teda právě vytáhnou všechny ty věci z těch aut, no, ale hele, v pohodě, máme času dost, si myslím, no, co se dá dělat. Hej, ale dobrý, boj se nakonec rozhodli, že teda nejspíš teda teďko půjdou teda stavět, takže už berou věci a už to teďko tahají právě do toho medical centra, takže to je mega super, že v podstatě jako vy vykašlali se na sbírání tam těch věcí a rovnou se vrhli na tohleto. Tak ukáž mi ty upgradeíčky, ukáž, oni teďko vycraftěj, ale teda já furt nemám žádný to jídlo, to oni budou muset teďko totálně sem ještě jako nahrabat, no. You can upgrade the characters when you have enough food, jasně, to já vím, a ukáž mi ty upgradey, co tam teda je za upgrade? Crafting speed, looting speed, zrovna movement speed je kámo za reklamu, no to si ze mě děláte legraci, já jsem úplně totálně čekal, že kde budou ty reklamy, kde si to prostě vytáhne, no to je fakt skvělý, ale jako co si dá rádi dělat, jako nic s tím asi jako v tuto chvíli teda jako neudělám, takže jo, počkám asi teďko v tuto chvíli, než vyberou totálně ty auta, než to vybrakujou a pak se asi vrhneme na něco jako dalšího, teďko mi to tady ukazuje, že si mám vycraftit farmu zrovna, no a farma je zrovna, jo počkej, já potřebuji nejdřív generát. A ten je teda za 20 cihel a 14 těch čipů, jo. Takže potřebujeme čipy a potom potřebujeme farmu, chápu. Generátor máme teda vycraftěný, takže parádička, je to takováhle malinkatá ta její věcička, vůbec to třeba není ani reálně vidět. A v tom případě, farma je za 20 cihel. A za 10 mikročipů. Já se na to nevykašlu. No dobře, no, co se dá rád dělat? Potřebuji teda, abyste to zase pořád tady vybrakovali a potom teprve se vrhneme jako na ty další věci, no, co se dá dělat? Čekaj, to je divný, ten speed můžu upgradeovat teda i za to jídlo, jo? Tak to celkem zírám, tak pojďme upgradeovat teda to jídlo. Teda pojďme upgradeovat speed, takže já doufám, že moji teďko budou teda daleko rychlejší, i když mi teda moc, i když jo? To je ten týpek, která běží daleko, daleko rychlejc. Takže konečně, aspoň jsou teda daleko rychlejší a můžu je tady prostě prohánět a jo, bude to super. Sláva bohu, konečně máme ty mikročipy, oni prostě furt byli ještě v těch nových autech, já jsem vůbec nestíhal, ty krásy. Takže šup, udějte mi tady malou farmu, já doufám, že na té farmě budeme moci potom jakoby získávat další jídlo, protože dává mi to logiku, že právě na farmě se bude dostávat další jídlo, takže doufám v to. Samozřejmě teda jako koukám, že teda farma je fakt jakože docela jako i drahá, takže snad kámo, fakt se to jako vyplatí tu udělat farmu, no, jako jsem zvědavej. Jestli to bude úplně totální zbytečnost, tak budu docela jako naštvaný. Farma je konečně postavená, ale nepřijde mi, že by si tady teda něco dělo, ale samozřejmě máme tam teda mrkev, takže uvidíme, jsem teď docela zvědavej. Tak či tak, pojdu teda zase samozřejmě vybírat auta, takže za to jsem velmi rád, by the way, co je sakra tohoto, truck wheel, vy to můžete otevřít, nevím k čemu. A jinak mi teďka tady říká, že prý můžu asi něco udělat, ale já můžu upgradeovat teda tady tohleto, aby jsme měli možnost mít teda daleko víc se toho stounu tam, to je docela dobrý. A zatím to asi brát jako nebudu, že z toho důvodu, že teda jako to asi zrovna jako úplně nepotřebujem. Ale jak tak koukám, tak na ty další upgradey to bohužel potřebujem, takže jo, rovnou teda dám, aby to teda někdo udělal. He, nějaký týpek to rovnou udělá, super. Tak teď jsem fakt mega zvědavý, co se stane tady s touto pneumatikou, kámo, ale ukáž. Nevím, co tam našel. Proč se mi to neukázalo? A tady to máme teda krásně upgradenutý, máme tam druhou paletu. Což je docela zvláštní, že jsme k tomu potřebovali právě stone, ale ve finále žádný stone jsme na to nepoužili, jo, je to ze dřeva, takže. What? A tady ten týpek, který proskoumal právě tu pneumatiku, tak tady najednou zjišťovně si začal chillovat, což bylo docela. Počkej, co? Už někdo sebral tu pneumatiku, kam ji chceš dát? Počkej, kam s tou pneumatikou jakože běžíš? Já už chápu. My musíme opravit tady ten nákladák na 100%. Tap the truck, jasně. My opravujeme pomalu, ale jistě ten nákladák. A když ho opravíme, tak potom asi nejspíš budeme moci jako jít do nějaký jiný jako lokace. Restore the truck and leave the city to survive. Ano, přesně tak. Musíme prostě opravit ten nákladák. A když ho opravíme, tak potom teda prostě můžeme evidentně asi jet do jiného města a tam asi znova teda přežívat. Nebo já nevím, ale vypadá to jako docela zajímavá jako premisa, když to tak blbě řeknu. No jakože líbí se mi to. Mega se mi to líbí, že vlastně můžeme takhle se potom někam dál dostat. Hele, já rovnou upgradeuju teda samozřejmě moje postele, aby jsme tady teda konečně byli čtyři, doufám v to. Nebo
samozřejmě víc, když nás tady bude. To by bylo ještě daleko lepší. A já pořád doposavat nechápu tu pointu toho, že vlastně ve finále my, když taháme nějaký ty věci odsud, tak proč to rovnou nevezmou tady do té věci, když se to tam kraftí. Oni to musí vzít na sklad, dát to tam, sebrat to z toho skladu a zase se vrátit teda k tomu. Nedává to smysl. Ale z farmy teďko ona přinesla teda nějaký mrkve. Teďko dokonce sebrá teda další mrkve, takže velká paráda. Je super, že teda jakoby z té farmy teda právě jdou další jako ty jídla, takže hele, increase speed, super, máme teda zase speed vylepšený. Teďko kraftit ty krásy docela jako složitou věc, jsem mega zvědavý, jak dlouho to ještě bude trvat. Tak schválně, kolik těch přeživších se mi teďko tady za chvilku objeví, já jsem zvědavý jak svi. Kámo, 2, 4, 6 přeživších můžeme mít a máme tady kolik lidí, aha. Vojdu navíc. Jo? Jenom 4? Nikdo víc se tady už neobjeví, jo? To mi přijde teda docela jako skem, no. Jakože 4 postele jsme měli už před hodně dlouhou dobou, no. Paráda. Lidi, já bych to možná viděl asi na to, že tady bychom to možná ukončili. Já toto video už natáčím přes půl hodiny. Já vím, že to jako není vidět na tom videjku, co teďko vidíte, ale OK, jako vidím to na to, že tady to ukončíme. Pokud byste chtěli pokračování, dejte mi to vědět, protože ta hra je docela fajn. Baví mě jako furt neustále to tady upgradeovat a vědět, že do budoucna se prostě musíme dostat z města pryč, mě docela pohání dál. Takže pokud byste chtěli pokračování, kde bychom se právě dostali někam dál, tak hoďte samozřejmě lidi like a uvidíme se ještě tak někdy příště. Tak zatím, čus.